Ahoj, opět se vám hlásí doktor Ze s dalším dílem ze hry Stellaris. Co já jsem to vlastně chtěl dělat? Já vůbec nevím. Nejhorší. Ach jo. Minulý díl to už je tak týden zase, co jsem nahrával. Tohle to nahrávání je katastrofální po tom týdnu vždycky, protože pak úplně zapomenu, co jsem chtěl dělat. Nevždy si vzpomenu před nahráváním. A doktore, mohl by se podívat na ten předchozí díl, co si vlastně říkal, že bude dělat. Ne, roboty jsme chtěli dělat, jo, jasně. Otroky v podstatě, otroky, nebudeme jim říkat otroci, aby nás neslyšeli, aby se pak nezbouřili, ale bude to naše pracovní síla, která kolonizuje tady všechny planety, které jinak kolonizovat nemůžeme, protože my se potřebujeme rozšiřovat taky. Ty vztahy se tady teda brutálně ale zkomplikovaly, to je katastrofa. Obadín Combined Nations, ti mají neagresivní pak Zuzko Star a jsou rivalové s Raltekama. Počkej, OK. Kdo to byl, sakra? Ti noví, že jo? Confederate Husko. Obranný pakt s Raltekama. Já už asi chápu, proč vlastně s nima. Minulý díl, že jo, to bylo taky jako obranný pakt. My jsme s váma válčili, ale my vás budeme chránit. What the fuck? Ne. Ono to je z důvodu toho, že vzhledem tomu, že Raltekové tu válku vyhráli a jejich podmínky byly osvobození těch planet, nebo těch systémů od nadvlády Husků. Tak se taky stalo. Vzhledem k tomu, když osvobodíte ty planety, tak ty planety mají stejný pohled, nebo stejné vlastnosti, nebo stejnou politiku, podobnou politiku, jako máte vy. Jako má to impérium, který je osvobodilo. A vzhledem k tomu, že tyhle Confederate Husko Systems jsou osvobozený Raltekama, tak mají podobnou politiku jako Raltekové. Tím pádem jsou si blíž, tím pádem mohou takhle vytvořit tenhle pakt. Což si tak říkám, že by nebylo špatný, teda vlastně ve výsledku to není tak zase špatný způsob, že jo. Tady úplně jako nejvíc se budem dělat věci u toho, jo? Tady zase budu takhle jako filozofovat nad Stellaris, ale budeme u toho taky asi dělat věci. Nejvíc se nabízí samozřejmě při... Já nevím, co se stalo. The fuck is... Co se to? Ale nějak trvá vždycky, než se načte nějaká obrazovka. Jako nejvíce nabízí, když válčíte, že jo, samozřejmě zabrat to území nějakým způsobem, tak jak jsme to zabrali my. To ovšem má takové vedlejší následky, vedlejší účinky a nepříjemné s tím spojitosti a to, že na těch planetách zůstane stále, no to si nechci dovolit ještě, ta původní populace, která většinou s váma jaksi nechce mít nic moc společného nebo není zrovna dvakrát ráda, když s vámi něco bude mít. Hele, co kdybychom tu planetu, ten Solbhor, dali pod nadvládu sektorů? Počkej, klesá to? Klesá tohle? To je otázka za milion. Klesá to? To je vlastně jakoby množství té populace. Jestli to klesá, tak oni vymřou. Když vymřou, tak tam můžeme postavit naše roboty, až je... Kdo je vynalezá? Aksemekat. Aksemekatu, pohni. Pohni zadelí a už to vynalezní. Husko Star Combine Defenzní pakt s Obadín Combined Nations. Oni nakonec se přenesli přes své problémy, které měli. A zase uzavřeli defenzní pakt. Ach, jo. No, takže nabízí se, že jo, když válčíte, možnost ty planety zajmout a zabrat. Jenže to je, s tím se pojí takový docela blbý problém.
Vidíte, jak se to seká? Sakra, čím to je? Možná, že stahuju na Steamu aktualizace, to bude asi tím. A to bude asi tím, ten disk dostává zabrat. Ale, že opak máte problémy, co s tou populací, vyhladit je, zotročit je, to se zase nemusí líbit vaší populaci, můžou z toho být problémy. Super. Ale tohleto osvobozování planet není vůbec špatný z toho důvodu, že vy vytváříte impéria, které jsou vám nakloněna. A ty impéria pak můžete si přiblížit, protože jsou menší samozřejmě, jsou slabší, takže se vás budou bát, takže budou náklonější k nějaký spolupráci. To může pak vést k nějaký alianci, konfederaci, nebo k čemu, jak se to tady jmenuje, a to může být zajímavější. Hoho, to jsem to zase vymyslel. To jsem zase vymyslel něco, co se vůbec v životě asi nestane. Hou, Saturnian Refining, k čemu to slouží tohle? K čemu to slouží? Maintenance, growth time. Growth time čeho? Asi populace, ne? This can naturally stimulate farming in some world is going to affect. Oh. Tady píšou vlastně, že může být použito jako nenásilný prostředek k spacifikování nepřátelských individuí. Ale jako efekt to má, což mi připadá, že by to mělo jako zvyšovat podle tohohle popisu jako spíš happiness trošku. Ale ono to, když postavíte tenhle dispenser, to je v podstatě budova. To postavíte na planetě budovu, která bude takový, to pustím, ať aspoň něco uděláme. To je takový masivní rozstřikovač. Představte si, že by uprostřed někde tady na planetě Zemi, řekněme, já nevím, ve Francii byla postavena takováhle budova, takovýhle obří rozprašovač, který by rozprašoval tuhle látku a všichni bychom z toho byli strašně happy, což by mělo za následek to, že se rychleji množíme. Ta happiness se nabízí víc. Dobře, tak to je, počkej, možná zastavíme zase, když vybíráme tu technologii. Co já tady mám, tyhle blbosti, to nechci, to je k ničemu. Tohle to je zajímavý, protože to dělá Brutus damage, ale žere to teda neskutečně energie. Já potřebuju, mě to nenabídlo ten core fusion nějaký. Ach jo, co štíty, no ty štíty jsou fajn, ale štíty jsou drahý, to bude trvat dlouho. Power hub? Produce 6, energy credit plus 15, hele, to se může hodit. Můžeme upgradeovat power hub. Mě to zvede produkci energy, jdeme do toho, podpoříme produkci energy creditů, tím zvedneme náš měsíční příjem a tím máme větší možnosti vlastně můžeme udržovat daleko větší flotilu. Oh, what the fuck. Oh, shit. Já jsem úplně zanedbával ty frakce. Která z nich to je? Obadin Homelanders, to je silná populace. 5% sabotáž. Fucking hell. Takže co máme na výběr? Máme na výběr věci, které nás budou stát těžký peníze, ale nic moc to tohle, což nás bude stát půlku influence, víc jak půlku. A co to udělá? Tady píšou, jasně, minus 10% podpora, dobře. Tady jasně, to ne, ježišmarja, na to nesmím hlavně omylem kliknout. A tohle snižuje frustraci těch nacionalistů tím, že pomáháme integrovat do jejich nové společnosti, what the fuck? A jako, jaký to má reálný výsledek? Tohle je 400 kreditů. No, budeme mít ale nový brzy power hub, tak ten výdej energy kreditů bychom si teoreticky mohli dovolit. Ovšem jako, my musíme brzy vyhladit. Potlačíme média.
To by je mělo na chvilku uklidnit. Možná, víte, co uděláme? Já to fakt asi udělám. Kde to máme? Tady to máme. Empire. Tady, že jo, sektor. Přiřadíme tyhle planety. Pičky, což je sektor, sektoru schází suroviny. Aspoň jeden z našich sektorů. What? Jak to, že nám? Tady je něco postaveného, tady je Betarian. Aha, tady je Betarian. Aha, dobře. Takže doufám, že ta hra neudělá nějakou blbost, že mě to vypne Betarian a tady to zapne Betarian. Dobře. Tak, máme tady dvě teďka poměrně mocné flotily. Tady máme teda třetí flotilu, ta se nachází na oběžní dráze v systému Zovod na planetě Solbhor. To je dobře, hele, já jsem si chtěl podívat, jak to vypadá na Dexalonu, protože ten jsme dali do rukou sektoru Senjinova a víme, jak Senjinův sektor pracuje a funguje. Není to zrovna ideální situace, ale vzhledem k tomu, že tady už nebylo v podstatě co zkazit, tady dokonce ještě staví power plant, tak to je super, tak jsem pevně přesvědčen, že to dopadne dobře. O, výborně, máme jeden core sektor, takže si můžeme dovolit více kolonizovat. Co to je? Telepaty. To už jsme tam měli vlastně. Ale já už si nepamatuju, co to je, takže se to musím znovu přečíst. Psionická armáda. Kyriané. Budeme mít telepatické schopnosti. Jako naše armáda už je tak brutální, takže to se jako nemusíme dost tak plýtvat. A já potřebuju tohle. I když tohle to taky není špatný. Society máme nejvíc, potřebovali bychom na physics. Ne, a potřebuji tohle, potřebujeme odblokovávat tyhle ty masivní ledovce, abychom pak, to je za chvilku, ale to tam zůstane, to nepotřebujeme, abychom mohli ty arktické planety osidlovat, protože my je můžeme osidlovat, že jo, my můžeme osidlovat arktické planety, jasně, vím o tom, že to je volný. Můžeme, no, jako Kyriani ne, ale ti roboti budou moc, takže jo, hele, tři měsíce jenom. Roboti, utočí. Dobře, tak nic, nebudeme se snažit napodobovat roboty. Co dál? Našira Prime. Jak to vypadá na Našire Prime? Na Našire Prime to vypadá tak, že budeme asi muset odblokovávat nějaké ty tady části. Proč máme zase plus 3 jenom? Plus 4 jenom? Že jsem posral ten Betarian. Pardon, že jsem tak sprostý, ale určitě si to potom. Darylian, čtvrtá úroveň, výborně, gratulujeme. Protože mi to kleslo strašně. Jak to, že to kleslo? Já nemůžu klikat, já nemůžu, vlastně už jsem... On je zotročuje, ne? Ne, to už byli zotročený vlastně někteří. Stej, on tady něco staví. On tady staví to planetární hlavní... roboti. Hele, to je... Počkej. Influence, on má nula influence. Jak si může dovolit stavět planetární ty budovy, ty administrativní budovy, ty hlavní budovy, když nemá influence? What the hell? What the fuck? What's going on? Dej mi 1000 energy kreditů, ty, poslat. Furt tady ne... Tolik pečů už vyšlo. Já, by mě zajímalo, jaký mají důvod k tomu, aby tam nedali poslat to ze sektoru mě.
Jaký máte důvod, pánové? Jaký máte důvod? To by mě zajímalo z paradoxu, pánové. Hele, guvernér... Proč, jak to, že tenhle guvernér... Proč... Proč tenhle... Guvernér negovernuje tuhle planetu? Sakra. I když možná... Nesem. Promiň. Promiň. Ne. Půjdeš na tu Nashiru Prime. Nashira Prime potřebuje trošku... Jo, chci ho přeřadit. Půjdeš sem. Bude zvyšovat happiness. Počkej, ale happiness vlastně on nemůže, protože maximální. Ale jo. Uvidíme, necháme to takhle. Ta Gaia, to je taková jako, to je takový ráj v podstatě, tak tam není potřeba ani. Guvernér, tam jsou všichni strašně šťastní. Tak, co máme na výběr zde? Tyhle ty crystal plated. Mě zajímá, jestli to je lepší jak štíty. No samozřejmě musí člověk počítat, že jo, taky s různýma typama zbraní, protože máte zbraně, které ignorují štíty, jak jsme už byli, jak už jsme poznali, což je samozřejmě nevýhoda, když máte silný štíty a slabý trup, nebo slabý pancíř, tak pak vám ty štíty jsou k ničemu, ale zase pak jsou zbraně, které jsou účinnější proti pancíři. A když vsadíte pouze na pancíř, tak ty zbraně vás docela vypečou. Tam je pak asi důležitý a nutný možná trošku tu armádu přizpůsobit tomu nepříteli, se kterou s ní bojujete. Abyste nevsadili pouze na jednu kartu a nedivili se pak, že stejně silná armáda půjde do kytek. Protože prostě vaše štíty jsou k ničemu. Tak. Křižníky. Kolik mají tyhle ty 75 štítů? Hele, tenhle střední má 150 štítů. Tenhle střední má 100... Hele, můžeme už... Já budu muset přestavovat lodi. Víte, co bychom mohli udělat? My bychom mohli udělat třídu křižníků. Bez štítů. Vyloženě s pancířem, protože to se, protože ty štíty žerou strašně moc energy, nebo ty power. A tyhle zbraně budou žrát taky power. 20 power, 15 power, 5 navíc, takže bychom to asi neuživili. A nebo necháme pár štítů, ale zaplníme to těma, jasně, zaplníme to tím pancířem, takže, co jinak je tady? Impulse thrusters, dobře, to je, tak se pohybujeme rychleji, zvolí něco. Chance to evade, no to je dobrý, tohle taky docela dobrý, ja, no, to máme vysoko, ale chtěl by to vejš. Tohle je samozřejmě fajn, protože bychom mohli stavit rychlejc a levnějc v cruisery, i když to teďka úplně vyloženě nepotřebujeme, ale tohle bude poměrně rychle, to je jenom nějaký 3300, přesně 3300, což je divný. A antihmotové rakety, to zní zajímavě. Stavíme. Vyzkoumáme tohle. Dobře. Tak. Construction complete. Co jsem zase kde postavil? Tady jsem nic nestavil. Tady jsem odblokoval tento políčko. Tady postavíme farmu. Jasně. Postavil jsem tam tohle. Jasně. Což znamená, že tady postavíme orbitální stanici. Jasně. Tady to upgradeujeme na Spaceport 2. Jasně. Co tady na brakmě? Brakma. Jsi něco plánoval na Brakmě, ne? Neplánoval? Není tady nějaká planeta náhodou? Ukaž se planeta, tady je planeta přece. Jo, to má těch 55, ta není moc zajímavá. Tam by se hodili roboti, takže to pak asi zrobotizujeme, možná. Teď taky vystává otázka, kdy je dobrá chvíle postavit druhý sektor. Kdy je ta pravá chvíle na to, kdy se to hodí nejvíce. To by mě zajímalo totiž.
Omikron, co na Omikronu? Jak se vám na Omikronu daří, prosím, pěkně, tohle bych chtěl ještě odblokovat. Jak máte, jak jste na tom sídlem? Mídle máte dost, ale můžeme to furt upgradeovat. Laborku upgradeujeme, na co to upgradeujeme? Na Physics Lab, já samozřejmě, že to upgradeujeme na Physics Lab. To je jasný. A zde bychom teda potřebovali tohle, což máme málo, ale to se nedá svítit, protože to pomůže hodně, tak to uděláme. Tak, research complete, co jsme vyzkoumali, výborně, výborně, výborně. Já jsem měl začít dělat něco s těma robotama asi, že jo. Hlavně se podívat na to, jak to s nima je, to budeme objevovat asi v rámci pokus, omyl, styl. Co, jo, ty pětí, to už jsme tam měli, že jo. Co to dělá? Studying bla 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 bla. Domácí zvířata a dozo. What the hell? Hydroponická farma, level 2. Ty bláho, to bychom potřebovali, co? Bychom pak mohli zbourat nějaký hydroponický farmy, abych nebyl tolik na té planetě, a postavit místo toho něco vhodnějšího. Bychom mohli přestavit některé planety, protože jakmile ta planeta dosáhne maximální populace, tak přece není už potřeba tam mít ty hydroponické farmy, aby udržovali tolik jídla, ne? Se mi zdá teda, jako prosím pěkně. Jo, jo, určitě tohle. A víte, co je škoda možná? Bylo by to teda asi docela brutus to nějakým způsobem ovládat, zvládat a dělat s tím něco. Ale... Počkej, proč se mě to nezeptalo? Jaký chci poslat kolonisty? A co je tohle? To je vědecká loď, okej. Proč se mě to nezeptalo, jaký chci poslat kolonisty? Ha. Že by to změnili. Nebo máme jenom jeden typ populace na... Aha. Ty krávo, co tady je za populaci všechno? Minule, když jsme tak byli 4, ne? Teď jsou zase 3 noví. Fanetičtí militaristi. What the hell se tady děje? Co se tady děje? Co tady blbnete? Přestaňte blbnout. Ah. Možná bych mohl najmout nějakého nového. Ty, já bych potřeboval najímat vůdce a vědce a všechno, ale nemám na to... To. Víte co? No, tamto. Influent. Ach jo. Na generování energy kreditu. To generuje až. Generální výzkum. Bychom mohli udělat energy a mohli bychom udělat tu vojenskou doktrínu a mohli bychom mít opevněný a ubráněný celý sektor. Mám všude upgradeovaný ty spaceporty? Nemám, tady nemám spaceport. Tak, prosím vás, jak je to s těma robotama? Tak, co ty, vás chci vyhladit, tak to nic. Co tady, počkej, já jsem se chtěl podívat na tu populaci. To je zase, ach jo, s těma robotama, to je zase další věc, na kterou člověk musí otevřít Wikipedii, hledat to na Wikipedii, jak to chodí, jak se to dělá, proč mi to ta hra neukáže. Hry zapomněly, že mají učit, jak se mají hrát. tady, species. Ne, to jsou species všechny, dohromady species, já nechci všechny species, já chci moje empire má planety, a frakce jsou jenom tyhle,
to jsou vůdci demografie. Kiliané Obadínové, 102 populace napříč 9 světy. Vytvořit vazala. Jo, jasně. To je něco, na co se budu muset asi podívat do příště. Což mě trošku krká teda. Což mě teda trošku krká, abych... Možná to tam bude napsaný někde. Počkej, jak se tady přepíná na ten engineering. Jo, tady dole. Ježišmarja. Roboti, populace. Nic, tam nepíšou, ale... Jo, počkej, to možná musí... To možná musím někde postavit asi, co? Neříkej mi, že musím postavit někde budovu. Ne. Takže já musím mít na té planetě svoji populaci vlastní. A nemůžu poslat jenom roboty, nemůžu jenom prostě ovládat jako... Nemůžu prostě jenom... Jo, počkej, možná, počkej, Protože tady to je jako obrovský tlačítko, tak třeba... Ne, to se postaví... No tak možná když postaví, tak uděláme to jednoduše. Postavíme kolonizační loď tady na, na faktu, postavíme kolonizační loď, jasně, co si vybereme za populaci, to teda fakt nevím, fanetický militaristy asi ne, někoho, slavery tolerance, nejsou to otroci, možná bychom dali otroky. What the hell, někdo zase chcípnul, někdo nám umřel. Trust growth. Tyhle by byly lepší, protože jo, možná tyhle. Tolerují otroctví. Roboti budou asi otroci, ne? Možná nebo můžeme zotročit. Můžeme zotročit vůbec otroky, když jsou v podstatě otroky už sami od sebe. To je otázka. Co je tohle? Co mají navíc? No, militaristický. Proč tyhle mají? Jo, protože ty mají tohle. Materialisti a tohle xenofobu. Já tohle to nepotřebuju, protože ti roboti nebudou dělat tyhle ty výzkumy, takže to je mi k ničemu. To je mi teda asi úplně k ničemu. Xenofobia je blbý, protože ty roboti jsou tady jiná, v podstatě jako asi rasa, že jo? Tak oni byli zase xenofobní vůči robotům. Možná dáme tohle a bude. Weapons damage, war happiness, maximum rivalry, plus 1. A dáme tyhle ty a budem. Tak. Kdo nám zemřel? Darillian! Darillian zemřel! Vyskoumal, nedoskoumal. Předtím vyskoumal, musíme někoho najmout. Někoho mladýho. Co ty máš? Survey speed, to je mi k ničemu. Leader lifespan.
To jde. Jsi starý, ale budeš žít o 25 let víc, tak proč ne? Tak. To je zase chabej výzkum, teda jenom 7%. Ach jo. Ale za ty roky snad teda našetřím nějaký, nebo získá nějaký zkušenosti a bude nějaký jako efektivnější vědec. Trošku. No, dobře. Tak, to by bylo všechno pro dnešek. Zase jsme to teda nějak extra moc neudělali, ale na něco jsme přišli, něco hlavně chystáme, máme nějaký hrubý obrysy plánu, něco, čemu by se mohlo říkat plán, tak se toho pokusíme držet i v příštích epizodách, uvidíme, spíš se to asi nepovede, jak se znám. Tak jo, moc vám děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video ze Stellaris, no a my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.